47 minut a vy posloucháte Radio Kiss Morava. Kdybyste to náhodou nevěděli, teďka se nám tady dovolal velice speciální host. Ne, nám se nám nedovolal, my jsme mu volali. Fakt? No, my jsme mu volali, protože chceme teďka představit něco, co si myslím, že by tady v České republice mohlo změnit trošku hudební scénu. Na telefonu máme Honzu Bendíka. Honzo, zdravíme tě do Prahy, čau. Dobré ráno, zdravím do Ostravy. Dobré ráno. Ty máš vyšel z palky očí určitě, že jo? No mám hrozný, teď jsem si zrovna vyndal jeden. Jak se vyspínkal Honzo dneska, jak jsi vyspal? Jo, Jde to, no. To vy kluci. No, u nás v pohodě, my to dáme každý den stejně, že dáme si ráno kávu, pak se pohádáme, pak se zase usmíříme. A pak jdeme si. Pak jdeme domů. Ale proč ti vlastně vůbec voláme? Voláme ti kvůli toho, že ty jsi teďka vydal novou písničku, která se jmenuje Don't Give a Fuck. Jestli si to říkám dobře? Ano. No. A ta písnička je úplně zbrůstu nová, tak by nás teda zajímalo, o čem bude, proč se tak jmenuje, kde si točilo a tak dále a tak dále. Tak já jenom chci říct, že písnička se jmenuje Don't Give a Fuck a ta písnička vlastně ve slušném překladu znamená, je mi to jedno. A písnička je hlavně o tom, že já jsem vlastně zažil ve svým životě spoustu jakoby pádů a měl jsem kolem sebe lidi, kteří mi říkali pořád, co mám dělat. S kým mám mluvit, s kým nemám mluvit a prostě chovali se jako přátelé, že to mi chodali kudlu do zadek. Vlastně tady ta písnička má říct všem lidem, aby žili svobodně, aby říkali to, co chtějí říkat, aby je prostě nenechali mluvit do života. Takže proto je mi to prostě jedno. A jak je to fakt. Jo. No a jinak, já jsem viděl alespoň nějakou ukázku na tvém Instagramu, ta písnička bude hodně kontroverzní. Ten videoklip bude velmi kontroverzní, podle mě bude i hodně diskutovatelný. Můžeš říct konkrétně třeba, o co se tam bude jednat, taková jenom taková ochutnávka té premiéry, která dneska bude určitě večer. Tak určitě sledujte i můj Instagram, Bendik Jan, tam uvidíte všechny podrobnosti a samozřejmě písnička, nebo spíš videoklip je o tom, že se Romka zamiluje vlastně do skinheada a skinhead se zamiluje zároveň do tý romky, no a pak vlastně jak na to reaguje celý to okolí a vlastně to se můžete pak dozvědět dneska při premiéře vlastně 19 hodin, až vyjde videoklip, jak to všechno dopadne. Zní to hodně zajímavé, to je pravda, že nic takového tady ještě nebylo. Já se na to určitě pohledám, protože mě to zajímá, je to hodně diskutovat tohle téma. Přesně tak. Honzo, ještě nám řekni, jak se dlouho točilo a kde se točilo, protože ty záběry jsou hodně pěkné. Jo, no, děkuju. Natočilo se to v Praze, na Vítkově třeba, pak na Vyšehradě, takže jakoby pak ty scény s těma skinheadama na různých jako části Prahy, takže jako, máte se rád těžký s těmi scény, no, a točilo se to 3 dny. Byla nám trošku zima, byli jsme umrznutí, ale dalo se. Takže je to hezký výsledek a doufám, že to lidem bude vidět. Ale to ti prospělo, že si pěkně to dnes kamarád. to ti prospělo. Hele Honzo, tak jo, my ti moc krát děkujeme. Písničku máme nachystanou, mimochodem tenhle ten videoklip, který dneska bude mít oficiální premiéru, říká si 19 hodin. Ano. Tak my jako první u nás v České republice dáme na náš kysářský Facebook s tvým dovolením. Děkuju. A snad bude mít velký úspěch. Přejeme hodně štěstí, Honzo, přejeme zároveň hezký den. A děkuju. Pozdravuji, jo? Uvidíme se. Vy se. Čau, ahoj, pěkný den. Děkuju. Čau. Čau. Raní Shaker. Adam Arenda. Od 6 do 9. Nati Svonova. I don't give a damn. They feel about me. I don't see the glare, though it's all around me. Everybody wants you to know what they think, but baby they don't know, baby they don't know, baby they don't know that.